Že ahoj, já se jmenuji Shio, cosplay se věnuji asi 3 roky a tohle je vlastně asi můj nejoblíbenější kostým, je to Hextech Jana z League of Legends. Tohle je, bych řekla, asi už 3. verze, protože se mi neustále rozpadá jak horkem, tak zimou, tak různými prostě život tady venku prostě hruza. Na Landcraft jsem speciálně chtěla prostě vzít, jakož jsem ji tu měla i minulý rok, aby prostě to tady byly minulý rok, to mohli jakože porovnat, jestli je lepší a fakt mě lidi zastavovali a říkali, že to mám prostě jiný, že se jim to strašně líbí. Hulku jsem dodělávala den před akcí, nespala jsem téměř vůbec, ale už jsem na to docela zvyklá, protože před akcema vždycky dodělávám všechno, někdy i na nich. Třeba ještě domalovávám nějaké detaily, ale tentokrát jsem to docela dobře stihla. Já jsem neznámá tím, ale já jsem fakt strašně líný člověk a já si u toho pouštím různé seriály. Říkám si, jo, aspoň se u toho nějak ne jako zabavím, jako mě to třeba baví, jo, ale aby mi to rychle utíkalo, ne? A většinou se přistihnu toho, že vlastně nedělám prakticky nic, jenom hledím na ten seriál, ne? Takže ono tady prostě, co mi mohlo třeba trvat 2 dny, tak trvá většinou třeba týden, jako kvůli tomu. Takže občas si nadávám za to i, protože bych to mohla mít rychle hotové a prostě jinak jako cosplay zhruba, já když si prostě řeknu, že to dodělám, tak může být i za 14 dní hotovej, když se jakože vyloženě snažím, ale většinou to dělám jako stylem, jakože však je čas, však za měsíc to bude, to je dnů a hodin, to se stihne, to není tak moc. A pak to tak dopadá. Takže asi tak, no. Cosplay soutěže na Landcraftu jsem se původně chtěla zúčastnit, ale pak jsem se dověděla, že tam všechno bude soutěžit a nějak mě to přišlo. Protože vím, že bych byla asi úplně poslední. Jako, ono je hezký soutěžit, ale ono to není asi přímo pro mě. Já jsem strašný nervák a ono mě hodně odrazuje to, když tam na té pódium musím dělat nějakou tu scénku, protože prostě fakt vždycky zčervenáme krajče a to strašně ten cosplay zkazí. Hlavně když mám třeba blond paruku, jako, tak to fakt strašně vždycky svítím a nevím, radši chodím prostě po akci a rozdávám lidem radost, štěstí. Stala se mi na Landcraftu taková pěkná, strašně pěkná prostě momentka. My jsme jeli tramvají a došel k nám nějaký prostě pán, měl asi tak 40 roků a já jsem měla jsem jiný cosplay, měla jsem Lux z League of Legends, ona je taková čarodějka a ten pán ke mně došel a řekl, slečno, já potřebuji trochu štěstí, že mámněte na mě, já potřebuji štěstí, tak jsem na něho mávala, usmál se na mě a spokojeně odešel a to mě tak strašně pobavilo, bylo fakt krásné. Líbí se mi ta atmosféra, že vlastně já jsem zvyklá většinou na ty kony, kde se všude jsou cosplayeři prostě, že se necítím tak výjimečně a tady prostě je nás třeba jenom 8 a lidi nás koukají jako hele, to je ta cosplayerka, to je ten cosplay, že to je drsný, ne, ale jako fakt se mi tady líbí, to je taková dobrá atmosféra, je to také prostě jináčí než ty ostatní akce a mi se to líbí. Byla jsem to minulý rok, to bylo teda ještě větší vedro než letos. To jako venku bylo tak 40 stupňů určitě. Po 5 minutách jsem byla strašně rudá a vůbec úplně chcíplá. A jako mám Landcraft ráda, je to tady fakt super, tak mně se líbí, jak tuším, tak jako hrajou úplně vypařenci, úplně, připadám si najednou jako, že na tom nejsem zase tak špatně s těma hrama, že taky mamka mi třeba říká, ty u toho furt akorát sedíš, nic jiného neděláš, nebo děláš jaká ty cosplaye, ty běž ven. No. Takže tady, já bych už sem nejradši bych sem dovedla, ukázala bych to. Mami, to jsou závisláci, vidíš mě, jak jsem úžasná, prostě. Takže asi tak.